co reflex. Reflex, no tak to už. Banda, darmo žroutu! Republika je člověk. Jak se cítíte, když vám tohle lidé říkají? No, že nemají rádi tenhle váš novodobý reflex, nebo jakoby... Tomu nevěří člověk. Respekt. Oni si to pletou, respekt. Respekt a reflex. A vy jste respekt, jste říkal. Ne, já jsem říkal reflex. Vy jste ten reflex. A jak teď vnímáte ten reflex, vlastně, který se obměnil? Jak to vnímáte teďko? Jakoby vy se tam cítíte dobře v redakci. Ano, ano. A jak vnímáte třeba, že lidé vás vnímají, že se třeba jednostranní? Já to tak nevnímám, že jsou to jednostranný. Nevnímáte, že jste jednostranný? Jak zaručujete vyváženost vašeho zpravodajství nebo vaše publicistiky? Tím, že jsem tady. Že chodíte do terénu autenticky? Ano, ano, ano. Já jsem fotograf. Ano. A nikdy jsem si z fotku nevymyslel nic. Aha. A myslíte, že fotím něco, co není? Ne, tomu nevěřím. Vy si myslíte, že fotím něco, co není? Nevěřím tomu, že nefotíte něco, co neexistuje. Věřím tomu, že fotíte to, co je. No, tak. A tím je to asi objektivní, ne? A vy píšete tedy? Ne, já jsem fotograf. Takže vy děláte fotky a kolega potom, nebo kolegové o tom píšou. Ano. A vy děláte foto... Já jsem fotograf, no. Fotografuje, fotí a redakce. Dobře, ale celkově určitě vnímáte, že lidé vnímají média jako podjatá, poslední dvou mainstreamová. Ale třeba českou televizi vnímáte, že je vyvážená jedna strana. Já nejsem to vyhodnotil českou televizi. Já tam nepracuju, já pracuju v reflexu. Jsem fotograf a fotím to, co je. Ale vlastně jako člověk z branže, taky určitě ano. Máte nějaký názor. Co myslíte, že by se mělo v médiích změnit třeba do budoucna? Aby lidé já si myslím, že by měli chodit redaktoři do terénu, jako chodím já. Takže víc to dělat třeba jakoby vlastně vy. No, na vlastně určitě. A jak je třeba v rámci fotografie zajišťujete vyváženost? Fotíte všechny strany, pana ministra? On si šel pro fotbaly možná. No to jsem tady. Tak děkuju moc, držím vám za vlastně fotky z Ježka. Mějte se taky. Máme toho dost!